But I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the Hall of Shame. I wish I knew. Čau. Tak já vás zdravím z paluby tohodle nádherného legendárního auta Mercedes-Benz SL verze R107 z roku 1983. A konkrétně tohle je teda verze 380, to znamená motor 3,8 V8. A jdeme se podívat na to teda, jak tohle auto jezdí a jaký jsou z něj pocity po tolika letech. No, já musím říct, že je to úžasné. Už ten volant, když vezmete do ruky, to obrovský kormidlo, na který dneska nejsme zvyklí, který má statickou polohu, tak je to úplně něco jiného, než na co jsme zvyklí dneska. Jinak samozřejmě auto má automatickou převodovku, tady s tou už má čtyřstupňovou, jinak roky před rokem 80 se dělali třístupňový a je to klasická převodovka Mercedesu 722 a tohle je teda generace 3. Co se týče jízdy, tak určitě SLO. Mělo být sportovní auto. Tady u této generace už teda samozřejmě úplně ty sportovní geny se vytratily. Je to udělané spíš na nějaký prostě cruising, GTčko. Takže je to pohodlný. Sedačky jsou nádherný, měkký. Jsou to sesle, úplně bombasticky. Auto je nastavený taky měkce, takže určitě, aby bylo pohodlný. Výhled z něho je krásný do všech stran. Jo, jediný, co mi teda silně vadí, jsou ty zrcátka, které jsou vlastně pro Ameriku, protože to jsem zapomněl říct. Tenhle ten model je vlastně pro Severní Ameriku. Konkrétně tohle bylo pro Kanadu. Takže jsou tady různý takový jejich featury pro předpisy. Poznáte to podle velkých nárazníků vepředu vzadu. Právě těch zrcátek, který strašně přibližují, zkreslujou. Nevím teda, jestli nebyly i pro Evropu. A potom samozřejmě světla. Protože přední světla, tam je veliký rozdíl. Jo? Tam v těch klasických hranatých jsou ještě dodělávaný dvě kulatý, který svítily teda poměrně dost málo. Jo. Je to udělané schválně, protože zase předpisy v té Severní Americe prostě byly udělané tak, aby ty světla svítily méně než v Evropě. Tak, teďka jedeme na takové cestě dobrý, nedobrý. Určitě mnozí budou znát tuhle cestu. Nechválně proslulou. No a zpátky k autu. Takže moje pocity jsou úžasné. Já musím říct, že teda myslel jsem si, že to bude ještě daleko jakoby horší, co se týče té komunikace toho auta. Ale jako rozhodně není. Jo, to auto dobře brzdí. Má kotoučový brzdy chlazený. A opravdu pěkný brzdy má. Zrychluje taky poměrně pěkně. Tohle je verze, která má nějakých 115,5 kW, to znamená 155 koní, jo, což k té váze, která je 1650, tak není mnoho, ale rozhodně na korzování a tyhle výšky s tím autem to rozhodně stačí. No jinak
My budeme dělat na tomhle autě ještě nějaký servisní věci, takže určitě uvidíte i nějaký servisní video ze zákulisí. Jinak stav toho auta je naprosto fenomenální, takže opravdu krásný ze všech stran, jak ze spoda, tak zvenku. Opravdu je fakt pěkný, takže je tam akorát doladit pár takových drobností a servisních věcí. Jinak nějaká renovace vůbec není potřeba, není o ní řeč. No a já už jsem se určitě vždycky chtěl svíst s tímhle s tím autem, protože i ta barva, ta hnědá s béžovým interiérem, jsou opravdu krásný. A určitě znáte teda vlastně se seriálu Dallas, kde teda Bobby Ewing měl tu úplně nejvyšší verzi, která teda na začátku nebyla, byla až na konci produkce a to bylo vlastně 560, jo, verze. Jinak teďka máme teda střechu hardtopovou, není to SLC, což bylo vlastně druhej model této značky, nebo toho SLA, který vycházel z toho SLA. A to určitě znáte i ze soutěží, protože to SLC, tedy coupé, mělo hodně pestrou minulost, respektive dva pánové sníjeli velký závod v Jižní Americe a tam z 55 dojeli vlastně 22 posádek, oni byli mezi nima. A nejenom, že byli mezi nima, ale vyhráli to. A byl to teda závod na neskutečnou porci kilometrů, nějakých 22 500 kilometrů, mám pocit, si nejsem playstay. A samozřejmě se to jezdilo spíš po necestách, než cestách, jo. Takže tohle auto se určitě osvědčilo. A to coupé právě se dělalo s tím motorem 500, který byl úplně jiný. Právě pro tuhle soutěž, jo, a pro ty soutěže jako obecně, aby teda mohlo tohle auto jezdit a Mercedes se teda mohl účastnit, protože vlastně v té době neměl, jo, auto pro tyhle závody. No a teďka máme zatáčky, já můžu říct, že co týče zatáčení, vykružování, tak samozřejmě drobná prodleva tam je v tom řízení, ale krásně je přesný, jo, takže sice si musíte chvilku počkat, ale kam se zatočí, tak se zatočí. Přesně víte, kde jsou kola. Takže úplně krásně se s tím jede. Brzdy, super, krásně stačí na to auto. A musím říct, že to auto jede s nádhernou lehkostí. Jo? Akorát, když jedete do té zatáčky, tak se zhoupne a samozřejmě tam cítíte tu váhu. Jo? Takže krásně můžete korigovat si s tou váhou a cítíte ji v těch zatáčkách. Jo. Jinak na té cestě to auto rozhodně veliký. Do dílky má nějakých 4,75 m, což je opravdu hodně. A na tu dobu, co týče Ameriky, tak to hodně úplně není, protože tam teda měli ty auta obrovský a mají furt. Ale na Evropu je to veliký i dneska. No a moje pocity z tohohle auta, než teda ještě vám řeknu nějaký detaily k tomu, té historii, tak jsou naprosto úžasné. Jo, to je prostě na nedělní výšku. Auto je dělaný, prostě úžasný. Design úžasný. Ty věci jsou tady jak kulatý, tak hranatý. Dřevo je opravdu dřevo, jo, je to prostě, jsou to kusy dřeva. Chrom je prostě chrom, jako opravdu kov. Jo, ty kliky, když otevřete ty dveře, tak to musíte prostě zabrat. Jo. Je to opravdu kus železa a to zavírání je taky kus železa. Takže to je prostě pecka. I ta vůně, když sednete do toho auta, tak tady úplně necítíte jakoby kůži a podobně, ale je tady převládá samozřejmě víc nějakých technických materiálů, které byly pro tu dobu. Ale je tady cítit právě takovej ten závan
té minulosti. Já když jsem otevřel to auto, tak jsem si řekl, tyjo, jsem u dědy dílně, kde právě to bylo cítit těma větýma volejema a prostě takovou tou tím vinylem, jo. A úplně jsem se přenesl prostě x let zpátky do dílny JZD, kde se opravovaly zemědělský stroje, ale jiný stroje. No je to úžasné. Je to opravdu kus minulosti. Tak, ta pevná střecha, ta je super, protože musím říct, že hluk je minimální. Samozřejmě fouká trošku od okýnek, což u těch bezrámových oken i u celkáčka, který mám já, tak taky, jo, už vyšší rychlosti je to slyšet, to prostě ty bezrámový okna nikdy nebudou těsnit jako rámový, takže to se musíte zvyknout. Nějaký šum tady bude, ale tohle auto je určitě pro to, abyste s ním jezdili za hezkýho počasí, se střechou dole, což já teda dneska nemám, kvůli natáčení, protože bychom nic neslyšeli. Ale i tak ten pocit, který teďka mám jakoby v kupé, tak je parádní. Jo, dlouhá, obrovská kapota, veliký volant, měkký poses, opravdu skvělej. No krásný, krásný. Takže určitě ten, kdo by uvažoval o tomhle autě nebo podobným SLu, tak doporučuju, protože ty pocity vás hodí opravdu strašně zpátky. Jo, je to krásný a přitom to auto už se chová vlastně jako moderní, jo, opravdu je to nezmar, krásně to brzdí, zabírá, řadí, motor má sílu, zvuk má teda hodně utlumený, jo, pokud čekáte bublavý žvoucí osmiválec, tak to určitě ne, to tady nečekejte. Tady je to opravdu hodně utlumený a vůbec to nevadí, jo, bublá si to potichoučku a ten pocit je z toho krásný, jo, samozřejmě, kdybychom měli střechu dole, tak slyšíme ten výfuk trošičku víc. Slyšeli i dynamičtější zrychlení s podřazením, kdy se ten motor probere a uzve a je slyšet teda daleko víc. Jo, jinak ručička palivoměru, tak ujel jsem zatím pár kilometrů a letí dolů pěkně, takže samozřejmě ta spotřeba není nikterak nízká u tohohle motoru. S tím je potřeba prostě počítat. Je to auto na výjezdy, ale určitě i nějaký další výlety. Pokud byste s tím jeli prostě do nějakých Alp se podívat, že jo. Určitě taky parády. Jo, já jedu vyhlídkovou jízdou. Musím říct, že to mě teda baví. Když tohle auto i s tímhle motorem umí jet už někde podle techničáku 190, takže věřím, že jo, že i víc určitě pojede. No a u nějakých 100 km rychlosti tak má nějakých 2200 otáček. No, takže hluk motoru neslyšíte, slyšíte jenom ty okna, který teda vítr fouká, dneska i fouká obecně. No jinak tohle auto drží pěkný rekord pro Mercedes, protože je vlastně v řadě Mercedesů druhá řada, kde se prodalo nejvíc aut.
a i jsem nejdelší dobu vlastně vyráběla. Vyráběla jsem od roku 71 do srpna 89, kdy vyjel teda poslední, což je obrovská porce let, času, kdy se teda tohle auto vyrábělo. A předhonil ho pouze jeden model, a to je Mercedes-Benz 3G, jo, který se teda vyráběl ještě o něco díl. Jinak těch vozů se vyrobilo nějakých 285 tisíc cca i s verzí coupé. Jinak verzi coupé se vyrobilo nějakých 65 tisíc přibližně. Takže ty už jsou dneska poměrně vzácný a jsou vzácnější než tyhle z ty Cabria. No, jinak nástupce tohoto modelu SL bylo SLO R129. V roku 89 byl představený, určitě ho znáte. To je možná trošku slavnější SLO, říká se mu žehlička. A to se vyrábělo teda taky úctyhodnou dobu. O něco kratší teda, než tenhle ten model. Jo, takže nastávající model teda byl opravdu taky úspěšný pro Mercedes. A i dneska mezi veteránistama a youngtimeristama, jak bychom je mohli nazvat, což jsem já, tak určitě je oblíbená ta žehlička. Tyhle ty auta se tady tolik nevyskytujou, nejvíce jich vyráželo vlastně do Ameriky, Severní Ameriky konkrétně, že jo, a do Kanady taky, a potom i docela dostměly zastoupení v Japonsku a i do Afriky, jižní teda, jo, docela vyvážely. No, takže to je, co se týče produkce, jinak výbavy, auto má klimatizaci, má světla, mlhový světla, rádio krásný, originální od Beckeru, který je na kazety, samozřejmě, na co jinýho. Zpracování úžasný, jo, je to kůže plus vinyl, který se používá hodně v těchto letech. Všechno je měkčený, i volant je měkčený poměrně hodně. To jsem se teda dočet, že nebylo úplně z estetického důvodu, ale bylo to z důvodu bezpečnostního. No a můžete si kouknout i na ty krásné stěrače, které jsou taky celý kovový v nerezu. Jo, takže taky úžasný detail. Moje pocity z jízdy jsou opravdu úžasné. Jo, jako na okrsky tohle auto je perfektní. Funguje to krásně i po té porci těch let. Zvuk to má hezký. No prostě paráda. Jinak samozřejmě k té výbavě, tak jsou tady i okýnka v elektrice. To je samozřejmost. Jinak má to otáčkoměr auto. Tady má vlastně tlak oleje. Dokonce tady má i ekonoměr, takže teď ukazuje, že jedu úplně za nic, což asi není úplně pravda. Nemá tady teda teplotu, oleje, no, to je jediný. A jinak budíky nádherný, přehledný, díky tomu velkému volantu krásně vidět. A je to super. To je opravdu krásný to řídit. Takže já se jdu kochat. Loučím se s váma zase příště nějaký jiný legendy. Děkuju majiteli, jsem se mohl svíst s tímhle autem. A uděláme mu samozřejmě i nějaký ten servis, ať to autíčko jede ještě líp. A budu se zase těšit někdy příště. Čau!